namir.cz. Profesionální nářadí pro vaši zahradu. Multifunkční sekačka od firmy Alco s motorem Bridge Stratton. Je malá, výkonná, je určená spíše na menší plochy, ale nezalekne se i větší. Trošku to díl trvá. Může sekat i vyšší trávu. Tady jsme sekali teď vlhkou, sekalo to bezvadně, do koše to sbírá dobře. Mulčuje velice dobře. A boční výhoz je vidět, vyhazuje to bezvadně, neucpává se to. Montáž všech prvků je naprosto jednoduchá. Namir.cz. Profesionální nářadí pro vaši zahradu.